Celý to vzniklo tak, že nám tady zbyla hamaka, jsme si říkali, co s ní, tak museli jsme si jakou konstrukci, říkáme, je léto, tak to hodíme na vodu. Aby to plavalo, museli jsme použít 2-metrový roury potrubí a podle jejich velikosti jsme museli upravit velikost konstrukce. Na to jsme použili dřevěný hranoly a na spojování těch hranolů jsme použili spoustu vrutů, šroubů a různého dalšího materiálu spojovacího. Tenhle materiál se dá pořídit téměř kdekoliv. Cena všech těchto materiálů se pohybuje cca do 5000 bez samotné hamaky. No a když jsme vychytali všechny mouchy, tak jsme to s kámošem postavili za pár hodin. Nejtěžší bylo vymyslet, aby se to nepotopilo. Ty roury opravdu musí být dobře spojený. Pevně to celý smontovat bylo nejzásadnější, aby se tam nedostala žádná voda. Když už jsem si myslel, že to máme celý hotový, tak vznikl hlavní problém, a to když jsem si lehnul do hamaky, tak se to začalo celý prohybat. Proto jsme tam museli dodělat ten železný jekl, který to vlastně celý drží pohromadě. Pak jsem si říkal, že by to chtělo ještě nějakou jako přidanou hodnotu, pohodu tam. Tak jsme přidali držáček na pivo, přece jenom co jiného. Držák jsme tam přidělali jenom jeden na jedno pivo a žádný další nákladní prostor. Přece jenom plavební správa by s tím mohla mít problém. To jedno pivíčko je tak akorát. Lodi ahoj půj.